tohle je teprve začátek něčeho velkého. Myslíš? Morilo, chtějí tě nahoře. Hned tam zajdu. Tohle je válka, Tome. Ode dneška jsme ve válce. Zatím jsem žádný potíže neviděl. Doufám, že sekáš latinu. Chci být všude stráže a hlídače, a to non-stop. Tady, ve skladu, ve všech kšeftech. A co lidi pod naší ochranou? Chlapy máme na místě. Výborně. Takže po něm konečně jdeme? Brzy. Nejdřív ho ale musíme oslabit. Morello má policajty, politiky a dokonce i pár soudců. Nemůžeme je všechny přeplatit, tak je postrašíme, aby Morella sami hodili přes palubu. Stačí odpravit správného pitomce a zbytek si uvědomí, že držet partu s Morelem škodí zdraví. První ve frontě na futrál je tenhle šmejd? Geloty. Pořád ho žere smrt toho kluka, takže ten se k Morelovi zády neotočí. Kriste, teď nám dává zabrat od 32. Nechte mě ho vyřídit, šéfe. Proč myslíš, že jsi tady? Vinny už to všechno vymyslel. Radní chce s velkou pompou oslavit svoje narozeniny na parníku. Ve fakt velkým stylu chlást ženský ohňostroj. Taky chce přednést řeč novinářům. Jak to má zajištěný? Klasika, jen pár jeho chlapů s pistolema. Nikdo jinej nehne ani prstem, aby tohohle šmejda ochránil. Tak fajn. Vetřu se na tu party a ustřeli mu hlavu. Tak se zase uklidni. Geloty je křivák, ale není blbej. Jeho lidi budou všechny hosty kontrolovat. Bouchačku neproneseš. Takže co? Hodit přes palubu, ať se utopí? Nehraj si na chytráka, samozřejmě ho budeš muset odstřelit. Až se dostaneš na palubu, běž napříč. Máme pod palcem uklízeče, který na hajzlíku schoval revolver. A pak už si jenom počkáš. Vmísíš se do davu a dokud se neobjeví Geloty, budeš nenápadný. Počkej, než začne tu svoji řeč. A teprve pak mu pošli jednu mezi oči. Chceme to provést veřejně, aby se o tom mluvilo. Jasně. Ale jak se dostanu zpátky na břeh? Na tom už v docích pracujou sám s Paulím. Podrobnosti ti už řeknou sami, tak potom za nima zajdi. Tak fajn. Geloty to má za sebou, šéfe. Po dnešku už ho nebudete muset řešit. O tom nepochybuji, Tome. Buona fortuna, Tome.
Prosím o pozornost, přátelé. Všechny vás necháme nalodit, ale musíme vidět stupeň. Nejlepší je rodina ve městě. Rovně bez chyby. Kdo tu dokázal být? Terenci, tebe taky pozvali? Slyšel jsi, že se chystá... Nevypadáš zrovna jako někdo s pozvánkou. Mám svoje známí. Jen v jiných kruzích. Tak já ti povím, co jsem nachystal. Mám tam námořníka, co na tom parníku dělá. Trochu se praštil do hlavy, ale hadry má neposkvrněny. Díky. Jdu ho najít. No jistě. Tolik jsem o vás slyšel. Já věděl, že si jednou najdeš slušný job. Nezapomeň, musíš být v klidu. Až budete kus od břehu, běž si pro zbraň. Správce jí zašel na záchod. Jasně. Pak vylez na střechu, počkej na Gilotyho proslov a až domluví, provrtej ho. A jak se dostanu pryč? Pauli půjčil člun. Na konci proslovu spustí ohňostroj. Až se rozjede, připlujeme. Hlavně, abyste tam byli včas. Žádný strach. Půjde to jako po másle. Sekne ti to, Tome. Jestli ty hadry nesprasíš, nech si je. Padnou ti. Ty jsi ten novej? Že jsi stal ale na čas. Myslíš, že to zvládne? Že odkrouhne Gilotyho je jasný. Ale jestli se dostane z lodi, bez strážného anděla těžko. Žádnýho anděla nepotřebuje. Má nás dva. Tak pojď. Ty, už to máš hotový? Jo, zrovna jsem chtěl šurovat hajzly. Pár hostů si stěžovalo. Ty chceš dobrovolně čistit hajzly? To je fuk. Tamhle máš hadr projet všechny paluby. Dávej bacha, osvé! Neznám tě od někud? Ne, to si nemyslím. Přísahal bych, že tě znám. Nebyl jsi v odborech? Je mi líto, já nejsem jistý. Lost Heaven jsou k vidění díky. Hele, námořníku, strať se odsud. Dýchaj. Je jasný, že to nejsou obyčejní lidi. Gangstři jsou jak tři. Nevíš, kde najdu správce? Jako vždycky. Vzadu ve strojovně. Bude zlitej jako doga. Jak jinak. Díky. No, this is donut čas. Tommy, že jo? Ten kvér jsem schoval na hajzlu na zádi. Prostřední paluba. Kde přesně? Opatro vejš. Přímo nad náma. Klíč je tamhle na stole. Ještě jednou mi řekneš jménem. A budou tě pohodávat ryby. Jasný? Jo. Jasný.
už vím. Ty patříš Salierimu. A co s tím jako budeš dělat? No, tak pro začátek ti rozbiju hubu. A mám tě... Ježiši Kriste. Čau, čore, doufám, že se bavíš. Dokud je otevřený bar, pane radní. Jasný, dej si jednoho na mě. Rád vás tu vidím. Děkuji vám všem, děkuji a vítejte na mé malé oslavě, jo. Tak, byla to krušná doba. Před 3 lety nás opustil můj drahý syn Billy. Nevinný pěšec ve vražedné válce gangů. Oběť choroby, zvané organizovaný zločin. Od té chvíle žijí jen proto, abych tuhle chorobu vymítil. Dnes bych rád oslavil 2 věci. Mé 50. narozeniny a lepší zítřky pro Lost Heaven. Vyženeme zločince z našeho města, ať se utopí jako krysy. Děkuji vám. Děkuji vám všem. A nyní ohňostroj.
děláš si ze mě srandu. Běžte na lepší pozici, běžte!